se někam, kde já jsem úplně na druhé straně, ale počkat. Tady je cesta, to by tam mohlo víc dolů. Ne, dolů ne, proč? Dolů to prostě nepovede. Já se tam dojedu ručně. Tak. Dobrý. Tamhle je bedna. To by mělo mě zbavovat policajtů. Pokud si to dobře pamatuju. Co má být? Mám vystoupit? Mám to podminovat? Ne, tak teď jsem to zmrvil. Zase seklá mise. Fail. Jo. To je dobrý. Ale 2 miliony 700, skoro 800. To vypadalo jako, že to tak nemá být. No ale dobře. Tak já se ještě podívám, jestli je tady opravdu to podplácení. Ano. Tak co zase chce? Nějaký pěkný káry. Kdo někdo ukrad? Jo, někdo mu ukrad pěknou káru, nebo co? Musí za to zaplatit. Ta absence té mapy tady je teda opravdu peklo. Já vždycky, když dostanu tuhle tu šipku, kam mám jet, tak mám chuť zobrazit si nějakou mapu, která tady není. Podívat se, kam přesně to vlastně vede. Jestli mám jezdit oklikou vlevo nebo oklikou vpravo. Nebo skočit do vody. Nechte mě. Ježiš, co se tady poflakujete? Jděte domů, do hospody, sedněte si tam, zavřete se tam. Ti vám zakázali kouření, tak lezete ven a takhle to dopadá. No tady zase nikdo nejede, když má jet. No tak já jedu blbě, jsem... No tak já to objedu tudy, no. Já jsem moc rychlý auto tady na to, když můžu tady každou chvíli spadnout dolů. No konečně už jsem tady. Tak. Co? Někdo někoho rozjel? Já to slyšel moc dobře. Je mohl být Polda. Co dělají lidi na mostě dokonce? Tady v životě nebyli. Nemám plamenomet náhodou. Mám? Tak to si ho radši vemu. Bych musel rychle něco řešit. Bedínka? Nebude to násobič? Raketomet. Bych radši plamenomet teda. Už by to tady mohlo být? Už to tady je. Už se to tady hřeže. Už mě střílej do auta. Jo, oni mi střílej i přes plot. Co s tím? Co s tím budu dělat? Když tam vlítnu, tak mě můžou zabít. Co mi psal, že mám dělat? Musí zaplatit za to, co mu udělali. Ale co kdybych... Co kdyby zaplatili tím, že já to tam trochu pročešu raketometem, to by jaký mohlo fungovat. Kde pak ho mám? Tady. Já se takhle jenom pod voka podívám, kde je. Vyděsil si nevinnýho člověka, to se nedělá. Za to zaplatíš. Já se podívám na tu šipku, kam ukazuje. Asi tak. Dobrý. Zhebli. Poldové si toho všimli, rychle nastup dělej. Co limuzíny? Jako další, jo. To jsem si nevšiml. Žiju.
Poldové se mi nelíbí. Raketomet to vyřeší. Trochu vedle. Jsem takhle. Tak. Dobrý. Ale nepřehání to trošku. Už poměrou 4. To není dobrý. No, tam byla bedínka. To jsem si mohl zkusit vzít. Teď už ne. Možná by mě to zachránilo všechno. Nechci. Lakovna. Ten zázrak. Tak zblblej ten Polda, že vůbec neví, co má dělat teď. No takže to bylo v pohodě. Lakovna tady dole. Takže lakovna je dole i nahoře od toho mostu. Dobrý. Musím zjistit brzo teda. Aha, tak to nesmím na most. Šádu tady tím jeepem, to sotva leze. Nebudou tady náhodou další budou. Jenže já. Na to mám tady toho řešitele. Ještě 11 řešících nábojů mám. Trošku se tady takhle... Vedle. Vedle. Teď. Zařvi. Tak, jak mě poslouchají, to se mi líbí. Takže já si to rovnou vemu tady cestou zpátky přes tu lakovnu. Když už jsem ji objevil, tak ji využiju víckrát. Ta je v té hlíně zasazená zase, tak. A vypni tu houkačku rovnou. Tak, no a můžu pokračovat. Doufám, že už je to vyřešený všechno, ne? Asi nevím, to bych si musel přečíst to, co mi říká ta žvanící huba. Já myslím, že na to přijdu hned, jak se dostavím do cíle. A to je právě teď. Nevím. Bojím. Tady je nějaká bedna, takže do té se podívám, co v sobě skrývá. Samopal. Já nevím, co. Já si mám plamenomet, to je jenom tak, kdyby někdo na mě šel hrnou. Už to tam je, už to tam ukazuje. Tak teď si musím přečíst, co mi to psalo. Jestli mám do toho vlíst. Důležitý člověk. Jo, mám mu to přivíst, no. Oni to nehlídají. To se mi nechce zdát. Dobrý, tak jo. Kam to přivezu? Co to? To není dobrý, to není dobrý. To není vločka. Ježišmarja. Já to přežil. Já jsem vyklíčkoval ven. Ani nevím jak. Uf. To je nějaký věčný vrak. Koukám. Co se to děje? Tady někdo řve? Nejdou po mně ještě. Doufám, že tam zůstali. Oni jdou po mně určitě. Slyším nějaký divný zvuky. Nechte mě všichni. Poldu bych se aspoň zbavil, že bych se přelakoval. Do tohle se mám trefit, jo, s takovouhle... Šmarja. S takovou nudlí. Nemůžete udělat větší garáž. Uf. A už to mám hotový, můžu jít do cíle. Do dalšího města. Můžu odemknout další město. Zásobič krát 12. Jeden život jenom v zásobě. Kde je ta červená šipka? No. Co mi to řeklo?
Jaký nádherný auto. Líbí se mu ten kožený. Jsem to asi hodí k jeho sedačí, kožený sedačky k jeho kůži. Podnikneme brzo společný výlet. To je sice hezký, ale já mám i červenou šipku, že mám jít do exitu. A nic tady nemám. Ani jinou šipku. Hej. Já potřebuji dokončit hru, aby se to uložilo, abych šel do dalšího města. To mi chcete říct, že se mi to jako buglo úplně tady na konci. To mi snad říct nechcete. Tak já nevím teda, co mám dělat. No ono se mi to asi seklo. Už to nemůžu jezdit bez cíle. Nebo tu šipku nevidím, jsem slepej asi. Jsou všude bedny. Ale ještě můžu ukrást. Tohleto, jestli to nemá něco s tím společného. Vypadá, že nemá. Tady byla bedna, že jo? Mám vestu, to je sice pěkný. No a co mám teďka dělat? To se mi snad zdá. Nechcete mi říct, že to mám dělat zase všechno znova? To ne. Tohle sekání misí je teda hodně zlý. No tak co s tím? Takže normální mise nemám. Speciální mise taky nemám. Se rozhodla, že se bagne. Takže jsem se radoval zbytečně. Jsem to sice dohrál. A není to k ničemu. Co ještě takhle můžu zajet podívat sem? Nevím teda jako na co. Tady jsem to uklízel. No, to je úplně na nic. Teď by se mi měla zobrazit červená šipka, která mě dovede tam, kam já, když vlezu, tak je konec mapy, konec města, jdu do dalšího. Což se neděje, takže já udělám jednu věc, já ještě zkusím vydělat 4 miliony, tím, že vrátím pár aut, to znamená, že musím najít nějaký jeřáb. Nebo bych si na mapě, teda na internetu, mohl najít místo, kam mám dojít. Už to po mně poldám. No možná, kdyby mě zabás polda, takže by se to vyresetovalo. To by možná šlo. Ale já se nechám zabásnout. Zabásni mě, poldo. Kde seš? Prd. No, tak to mi nepomohlo, no. No. Takže teďka zkusím prodat těch pár aut, abych měl ty 4 miliony, což mi taky k ničemu nebude. Ale ještě si to jen tak zkusím asi, jo. To je na druhé straně toho mostu, je myslím prodejce. Jo. Takže si tam projedu. Prodám tam pár aut.
pak se nic nestane a pak to budu muset ukončit a jako nevím, co jiného. Jako nevím, co na takový jednoduchý misi, když se prostě ukončí. Co se na to může pokazit? Ještě bych se mohl podívat teda na internetu, kde se ta mise má, vlastně tohle město má ukončit, kam se má zajít. Zkusit tam dojet, jenže když mi tam neukazuje šipka, tak to asi aktivní stejně nebude. 3, 3, 6. 3, 4, 4. 100 000 za takovou plečku, to jde. Asi radši mám ten plamenomet, tady by náhodou poměštěl nějaký polda rychle. Tak ukradnu pár, 4 nějaký drahý auta, je to vymalovaný. Mám 4 miliony, jenže jako na nic, no. Doufám, že se to resetne. Náklady jak to brát nebude. To nechci. Co kdybych byl tady? Zakradejte sem nějaký drahý auto. Tady to, auto růžový. Jo, jsem. To vypadá draze. Speeder. No, to by mohlo být drahý. Kašte. Tak, 3, 4, 4. 3, 5, 6. Nic moc. 110 litrů. Bylo druhý, takový to, tady to hnusný, takový hnusný, ale to bude určitě ještě dražší. Italy GTO, nesmí bourat, aby ho nezničil. Tak, mám 3, 5, 6, budu mít za 8 tisíc, 3, 6, 6. Já chci nějaký za 10. Krát 12, to bylo 120 litrů. Takhle musím na ještě 4, kdybych tam dal nějaký pořádný, tak by to bylo za, by to bylo rychlejš. Tady nic pořádného nejede. Jo, tohle chci, to chci, to chci, prosím, zastav. Stůj. Já jsem ho vyděsil. Tak tohle. Nezastavil tam náhodou někde. Škoda. Sakra. Ježiš, těch lidí tady zase. Tady zevlujou. Tak, ale tohle už je opravdu takový zoufalství. Doufám. No, ani se především, kolik mi to přidalo, ale asi 100 litrů. No. Tak ještě 3 auta. Pak zkusím. Stůj. Ještě zkusil spáchat sebevraždu. Sakra, zastav! No takhle to nebude. Co? No, no, pojď. Porka. To je hodně rychle. To bude za 120 litrů určitě. 376, 388. No, to říkám. Tak, ještě dvě. Možná jedno, kdybych se hnal takovýhle drahý. To se asi jen tak nenaskytne. Ale, co pak to je? To vypadá draze. Mamba a už jde po mně polda. Jede to pomalejš než tamto, než párky. Já jsem to ještě neaktivoval, musím sedět, dokud on nezačne jet a pak můžu vystoupit. Tak, 4 melouny, mám to? Nemám. Tak ještě nějakou plečku, úplně jedno, co je. Na schvál nic nejede. No tak co?
Auschwitz. No. Let's go. Tak. Zase jsem tam nepočkal. No tak teďka budu mít 4 melouny. Je mi to na nic. Takže já spáchám sebevraždu. Jestli to mi ještě neresetne ten ukazatel. A spáchám sebevraždu nějak jako pořádně, ne? Třeba raketometem. Si trochu zasměju. A nemusím jako úplně hned schořet, mám ve zvyku. Musím. Ale nemohl jsem odolat tady trefit tu limuzínu. A nic. No takže je to seklý. Je to seklý, je to v háji. Můžu...